Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního zápasu na přání, a to od youtubera Sky147, který si ode mě přeje zápas mezi Spartou a Plzní. A pokud vyhraje Sparta, tak mi dá odběr. Bráň máme Sašu Saláka, i když tam dávno nepůsobí. A v bráně Plzně máme Miroslava Svobodu. Chci vám říct ještě, mi většinou buluji, že tam mám Saláka, protože se víc podává, Julisi Hudáčkovi, který ho mám rád, který je nejlepší brankář, jaký ho kdy mohla Sparta mít. Tak Horák proti Kolítkovi na boli. Kolítek vyhrál, Kolítek. Kolítek pálí hned a výborně. Brankář, Bulíř pálí, Matuškin, nahazuje na zakázané uvolnění. Budu říkat, jakože v bráně Julius Hudáček, ale je tam Salák. Horák prohrál, Kvasnička, Schleiss, musil to zkusil, Dreiskls. Výborně Julius Hudáček a musel má opět puk. Dreiskls. Filip Chlapík. Odváží puk na druhou stranu ledu, ale nedostal se ani do půlhloviny hřiště. A puk má opět Plzeň a operuje to gól. Čas 2:30. Gól týmu Plzeň dal Martinš Dreiskls a Sparta prohrává 1:0. Sobotka Renabuli vyhrál. Polášek, Torel. Torel pálí na bránu, ale neúspěšně. Jiříček. Dufek. Dufek pálí z boku. Pavelka. Forman. Nejlepší hráč mého táty. Ale puk mu byl odebrán Jiříčkem. Graňák. Dufek. Dufek pálí a Julius Hudáček hrává Poláškovi. Suchý mu sebral puk. A je offside. Koukáme na střídačku Plzně. Hašek neboli Tomáše jde na buli. Přikryl, vyhrál. Jurčina má puk. Jurčina pálí! Ale puk má opět Plzeň, konkrétně Lang. Bratr Robert Langa. Gustav Torel. Primula. Nahazuje puk do pásma, kde má puk Čerešňák, Gustav Torel a offside. Sobotka jde na buli. Musil vyhrát. Kvasnička. Nahazuje puk do pásma. Musil. Schleiss a výborně Julius Hudáček. Puk má Pavelka. Strnat. Primula má puk. A stále má puk Primula a pálí a je to gól! Sparta vyrovnává v čase 6:55. Koukejte na to, jak tam prostě prostřelila Miroslav Svoboda. Jenom co? Gól? Tak a je to vyrovnaný. Kolítek vyhrál. Kolítek, Bulíř. A vypadá to, že chce Plzeň povědět opět gólem. Hašek. Neboli Tomášek. Moravčík, Buchtale. Buchtale pálí a Svoboda drží puk. Horák, kde na buli? Horák vyhrál. Řepík. Řepík se prokloužil, pálí z boku, Chlapík lidi přestřelil. Horák. A Horák pálí opět. A Svoboda drží puk, nejzazní píšťalka. Lidi, teď měla Sparta velkou šanci, teď tam Řepík pálil, ono se to odrazilo od Miroslava Svobody betonem nahoru a Chlapík ten doklopával, ale vystřelil to ještě výš. Sobotka prohrál buli, Kindle. Dreiskls. Schleiss.
Pavelka zablokoval. Výborně, Julius Juráček. Pavelka, Sobotka. Musil. Dreisklich se si dá další gól. Forman má puk. Ale puk mu byl odebrán Schleissem a Plzeň startuje na druhou stranu. Pavel Musil. Dreisklich spálí na Pavla Musila. A teď to Plzeň zkoušela, ale... Julius Juráček si přikryl puk. Čerešňák. Je atakován od Matuškina. Dvořák. Chlapík si převáží puk na druhou stranu. Chlapík to pálí! Pálí pěknou ránu, ale puk mu byl zablokován. A zakázané uvolnění Sparty. Konkrétně Dvořák tam poslal puk. Horák na buli. Horák vyhrál. Nějak Sparta už dlouho vyhrává v hazování, což se mi dlouho nestalo. Buchtele! A Svoboda nahrává Jiříčkovi. A puk má Sparta, konkrétně Moravčík, Primula pálil. Primula si chtěla druhého gola. Stejně jako Dreiskls na druhé straně. Tomášek pálí na bránu Dreiskls. Dufek. Dufek se otočil kolem brány. Graňák a zavenil offside. Svoboda, ne Svoboda. Sobotka, přikryl, prohrál. Vyhlátra, s nějak pletou ty jména. Sobotka. Nápuk. Sobotka se otočil kolem Svobody, ale Svoboda se rychle připlácel k tyči. Přikryl. Lang. Kombinuje to gol Gustav Torel. Brácha Erika Torela posílá Plzeň do vedení. Jiříček. Suchý. Sparta má puk. Kradně Horák. Horák se to točí gol! Lidi gol! Lidi gol! Roman Horák, lidi, takhle. Plzeň si dá udělat náskok, ale Sparta ho nedožene, ty vole. To je, to bude dneska počet gólů. Sobotka vyhrál buli. Jurčina. Sobotka. Sobotka, lidi, střelil to do betonu. Blomstrand. Nahrává Kolítkovi, Kolítek. Ale byla taková od Moravčíka, až padá. A puk má Sobotka. Bulíř má puk, Kolítek zkombinuje. Výborně, teď se provedl Moravčík. Tím udělal velké práce. Tím pomohl velkým pracím Julise Hudáčka. A konkrétně Strnad střílí na zakázané uvolnění. Sobotka. Prohrál buli. Musil, Kvasnička. Schleiss, Moravčík má puk. Strnad. Pálí na bránu, Svoboda drží. Minuta 28 sekund a Sparta Plzeň 2-2. Sobotka jde na buli. Vyhrál. Sobotka pálí. Ale Gustav Torel nahrává Přikrylovi. Gustav. Přikryl. Poslední minuta první třetiny. Pavelka, Sobotka, Přikryl, Lang, Lang pálí, Forman a konec první třetiny a Sparta Plzeň 2-2, lidi, Plzeň má 16 střel na bránu, 2 góly, Sparta má 14 střel na bránu, 2 góly, je to nerozhodné. Horák jde na buli. Musil vyhrál. Musil. Schleiss. Kombinuje. Chlapík. Horák. Horák pálí, ale Dreiskls teď pomohl velkým zákrokem.
Miroslavu Svobodovi. A puk má Plzeň. Konkrétně musel pálit na bránu. Ale Julius Hudáček to nahrál na spartianskýho beka, konkrétně Maxima Matuškina. Horák má stále puk. Ale puk mu byl odebrán. Kvasnička. Schleiss. A Plzeň jde do dvou. Dva proti jednomu. Teď tam čekal, musel na pokus, ale Dvořák mu ho sebral. Řepík. Řepík gól! Čas 23:02. Sparta vede 3-2 lidi. 3-2 a poprvé jde do vedení. Poprvé v zápase, tak Spartini, hlavně to udržet. Mám to na obtížnost difficult lidi. Torel, ale Kolítek mu sebral puk. Bulíř. Střel na bránu a tentokrát výborně Julius Hudáček. Torel. Torel pálí a Svoboda drží puk a kopě Torel. Konkrétně Erik teda. Plzeň jenom střelí za spartianskou klec. A Torel má puk. Chce rád góla jako jeho brácha. Blomstrand. Lidi, jak Plzeň nepostoupila do čtvrtfinále, to víme. A chci vám ještě říci, že pokud jste to nevěděli, tak kdo má rád Plzeň. Tak Bulíř odchází. A odchází i Gustav Torel. A spekuluje se, že půjde do Sparty, tak uvidíme. My jsme měli takové duo. Tomášek. Přišel puk. Jurčina. Moravčík. Buchtele. Buchtele pálí a Svoboda skočil po puku jako tygr a má ho. Pardon lidi, já nevím proč. Pardon lidi, já nevím proč mi pořád ta kamera padá. Já natáčím přes telefon a ono mi to tam pořád padá. Mám to na takovým podstavci. A nevím, proč mi to padá. Tady jen prostě hejbnu rukou a jako trošku víc a spadne mi. Mertl. Dufek. To je skoro v každém videu, teďka posledně. Mi padá kamera, jo. Já nevím proč. Doteď mi nepadala ve videu. Ale teď už asi jo. No a co? Buchtele. Hašek. Chci říct, že jste o nic nepřišli. Haš, neboli Tomášek. Primula, teď zvoní tyč. Konkrétně od Sobotky. Sparta posílá na led. Vypadá to jakoby nové obránce. Přikryl Matuškin. Dvořák. Primula. Primula posílá nebezpečnou selu. Svobodka taky. A Svoboda si radši podrží. Svobodka jde na buli proti Musilovi, myslím. Ano, Musilovi. Buk má obránce. Vlastnička. Musil. A Svoboda může něco zkusit. Svoboda pálí, ale Miroslav Svoboda drží. Horák vyhrám. Horák. A tady vidíme ránu, ale Julius Hudáček, neboli Alexander Selák, jí vykryl. Ty vano, proč mi pořád to padá? Pardon lidi. No, už zase. Pardon, já nevím. Mertl vyhrál, Jiříček, Sobotka. Mně to pořád padá lidi, já nevím, čím, proč to, proč. Dufek, ale offside. Sobotka.
Musil vyhrál. Polášek. Dreiskl's offside. Je to zvláštní, že ještě nebylo žádné vyloučení. Možná jsem se ho tam nenastavil, ale pochybuju, když jsou tam offside a zakázané uvolnění. Polášek. No. Ale zakázané uvolnění to nebylo. Sobotka, Pavelka. A teď je to offside, zase. Julius Hudáč zatím nedostal v téhle třetině gol. Horák prohrál nad Musilem. Schleiss. Řepík. Chlapík. Chlapík pálí Horák gol! Horák má dva góly! Pardon. Takhle tam prostřelil gol Roman Horák. A Sparta se dostává do... Pardon lidi, zase mi spadla kamera. Ach jo. Sparta se dostává do rozdělení dvou gólů. A to už se nebude chtít. To už nebude chtít dostat góla. Do konce třetiny, když zbývá jenom 2 minuty. A Sobotka ještě něco vyzkusí. Zkusí! Ale pálí, ale Miroslav Svoboda drží puk. Uvidíme, zda Plzeň nevymění brankáře. Lang. Lang pálí, Musil! Ale Julius Hudáček je zatím 100% v této třetině. Sobotka. Sobotka pálí, ale rána byla zblokovaná. Musil. Poslední minuta druhé třetiny. A Sparta má puk na hokejce, ale offside. Zavinil spartianskou střelu. Takhle pálil Primula z boku, když padl první gól na Spartě. Než dal první Spartan gól. A chlapík offside. Julius Hudáček zatím 100% nedostal ani jednoho góla v této třetině. A natož Miroslav Svoboda dostal 2. Horák! Chlapík! A konec druhé třetiny! Lidi, Sparta vede nad Plzní 4-2! Je to počet střel 30-29. Tak lidi, jdeme na třetí třetinu. A zase mi spadla kamera, takže ještě jsem to stopnul, jinak byste asi viděli. Buď to mě, anebo zeď, anebo stůl, nebo obal od telefonu, anebo cokoliv jiného než zápas. Chlapík offside. Chci upozornit, že tento třet, že zatím nebyl v tomto zápasu ani jeden hráč vyloučený. Horák prohrál. Teď musí Plzeň jít na jistotu a prostě furt být u brány. Chlapík gól! Část 40-54. Gól týmu Sparta střelil hráč Chlapík. Sám úplně. Sparta vede 5-2. Já nenabírám, neboť páta právě teď odbyla, páta právě teď odbyla nám ten den. Hodina bývá někdy nekonečná a potom odbíjí páta. A proto zpívám píseň jedinečnou, že právě pomíjí páta. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová kleze po jabloni a je náhle svěží bláznivej den. Čas 40:54, gol týmu Sparta střelil hráč číslem 14, Filip Chlapík, stav utkání 5-2. Takhle pálil Filip Chlapík, lidi, koukej na to, takhle si proje prostě nejproduktivnější hráč typ sport extraligy. Dával snad každého gola zatím doposud s této touhle sestavou. Když je tohle sestava, tak vždycky snad dal každý zápas jednoho gola. Sobotka, Forman. Jo, skvěl 147, pokud Sparta vyhraje, tak mi dáš odběr, jo, nezapomeň. A chci říct si, že to hraje na obtížnost difficult, protože já už ty zápasy hraju jenom na obtížnost difficult. Protože když jsem si dal jednou easy, ještě když jsem to hrál poprvé,
Úplně poprvé, když jsem ani nevěděl, jak se to ovládá, tak jsem si dal Česko a Slovensko a prohrál jsem na slovenském. Lidi, 43. Jo, to je hrozně moc. Primula. Dufek, Moravčík. Buchtele. Buchtele pálí a Svoboda drží puk. Lidi, Plzeň musí dopředu. Pokud tady nějaký fanoušek Plzně, tak se vám omlouvám, ale prostě já už jsem dobrý v tom na HL-ku. Samozřejmě já jsem se koukal někde na ty komentáře. Je tam hrozně moc těch zápasů na přání, jo. Takže nemusí tam, pokud tam někdo napíše třeba, myslím, že tam napsal Major Hades Sparta versus Boston, tak jako nemusí to být pořád jenom Sparta, jo, ani Česko, může to být, nevím, třeba Plzeň proti Česku, jo, nebo Sparta proti Německu, jo, prostě jakýkoliv, jo, anebo Sparta proti, nevím, proti nějaký, nebo nemusí to být jenom Sparta, jo, může to být jakýkoliv tým prostě. A si říct, že hlavně to nesmí být Rytíři Kladno, protože Rytíři Kladno tady nejsou už. Nebo jako mají tam logo, ale v tom týmu je Zlín. Protože ve zlínském týmu jako Hradec Králové má v této hře logo Zlína. České Budějovice mají v této hře logo Hradce Králové. A Zlín má logo Kladna. Ale už do skeců hrajeme zápas. Jurčina! Kaše gól! Čas 41:50. Ne, 40:50. A Sparta. Ne, 50. A Sparta vede 6-3. Spartani. Sparta už vede 6-3, tak si pojďme zopakovat hráče 6. spartianského gólu. Dávalo hráč s číslem 96. David Tomášek. David Tomášek. David. No. David. Sparta. Dreiskos. Slice. Dvořák, výborně, Julius Hudáček. Sobotka, Dvořák, Primula. Teďka říkal komentátor, že Sparta se už ani nemusí snažit, jenom obrana. Chlapík vyhazuje puk až na zakázané uvolnění. A Plzni zbývá 7 minut a 30 sekund na vyrovnání a musí dát 4 góly. Kolítek, Kaňák. Výborně, Julius Duráček teď skočil po puku a pořád drží Spartě náskok o 4 góly. Kolítek. Kaňák, Blomstrand, Hudáček, Kodítek, Blomstrand, Primula, Moravčík, Primula, Kaňák, Buchtele, zvoní tyč a Svoboda drží puk, lidi, tyjo. Takhle pálil, kdo to je? Takhle pálil Tomášek, lidi. Prostě to byla rána, že prostě to protjelo, tady má, tady je beton, ale to prostě projelo takovýmhle, takovouhle šlupkou malinkou. Graňák, Dufek, ale stíhá ho Horák, Suchý, pálí na bránu, ale Julius Hudáček už nechce žádný gol pustit od týmu Plzně. Sobotka! Neboli, pardon, Forma, Horák a Svoboda. Sparta! Sparta! Sparta!
Samozřejmě budu dělat i kotel Plzně, jestli jsem fanoušek Plzně. Indiáni, Indiáni, Pavelka. Lidi, tento zápas navštívil v O2 aréně 13221 diváků, děkujeme moc! Joho! A je to gól a Plzeň snižuje a dává gól Tomáš Mertl, takže ještě není nic ztraceného. Fanoušci Plzně, pokud ještě pořád doufáte, že Plzeň vyhraje, tak máte ještě na to 3 minuty, aby Plzeň dala 3 góly. Mertl, Graňák, Mertl. Ale puk má... A teďka Plzeň střelila do betonu Juliuse Hudáčka. Graňák. Řepík. Řepík pálí na bránu, ale rána byla zblokovaná od Svobody. Horák. Horák. Takhle bylo. Proč jsem takový ping? 2 minuty do konce a Sparta Plzeň 6-3. Tomášek prohrál. Kvasnička. Primula. Primula na zakázeno ranění a Buchtele! Byla u puku první, ne? Tady vidíme Martina Dreiskla, který dával první gól a Plzeň vedla jenom 5 minut a pak Sparta vyrovnala. V první třetině padl gól od Dreisklse. Moravčík! Čerešňák, Plzeň je v útočném pásmu. A možná odvolají brankáře. Moravčík, Hašek. Neboli Tomášek, ale Tomášek přišel o puk. Kodítek. 40 sekund! Blumstrand, Pavelka. Primula. Primula, Torel, Kindl. Forman má puk, ale offside, zastavil jeho plány. Horák. Musel vyhrát. Musel to ještě zkusí. Matuškin. Horák. Řepík mohl dát gól, lidi. A konec. A Sparta vítězí v zápase na přání od Sky 147 nad Plzní 6-3. Jo. Jo. Uvidíme, kdo bude oceněný, abych to rád viděl na... Ocenění jsou Horák 2 góly. Chlapík 1 gól, 2 asistence a Řepík 1 gól a 2 asistence. Tady jo. Samozřejmě Sky 147 děkuju za tento nápad, že jsem měl vlastně až dohnal k tomu, že Sparta bude bojovat proti Plzni. A rozhodně jako mě to taky mrzí, jo, jako že vyhrála Plzeň, teda že prohrála Plzeň, ale jako když nehraje Sparta, tak faním Plzni, jo. A tak. Takže pokud se mi tento zápas líbil a kdokoliv jinému, tak mi dejte like, odběr a zvoneček, hlavně ty, Sky 147. A viděl bych tam ještě v oceněných toho Dreiskluse. Jo, ale to je jenom můj názor, nevybrali ho, tak mi to je, jako, vadí mi to, ale i ne. Jo? Takže napište mi si do komentářů, jaký chcete další zápas na přání a uvidíme si o další videa a do té doby ahoj!